já jsem Petra a vítám vás u nový epizody podcastu Zazív v metru. Tentokrát vás poněkud netradičně zdravím z Itálie, kde trávím s rodinou jarní prázdniny. Takže samozřejmě zase jako vždycky na prázdninách vůbec nečtu, protože celý dny lyžujeme, vstáváme strašně brzo, abychom stihli Manchester a lyžujeme až do poslední minuty, protože... Podmínky jsou docela dobrý a to překvapivě i odpoledne, takže fakt lyžujeme, dokud nám nezavřou vlek před nosem. No a po večeři padnem, já přečtu dětem kousek divných dětí od soukupoví, pak sama vezmu do ruky na chvilku markatorčíka. Mimochodem, ta jeho knížka Rozložíš paměť je teda výborná. A asi tak pět minut předstírám, že ji čtu. No a pak je samozřejmě vyřízeno. Ale podařilo se mi tady doposlechnout dokonce jednu výbornou audioknihu, kterou vám prostě musím doporučit. A je to tentokrát román z žánru sci-fi. Napsal ho Andy Weir a jmenuje se Spasitel. Jestli vám jméno Andy Weir nic neříká, tak to se vůbec nestyďte, protože já jsem ho ještě před 14 dny taky vůbec neznala a v jeho identifikaci mi pomohlo až to, když jsem si přečetla, že je to autor kultovní knihy Martian. A věřím, že teď už se velká spousta z vás chytá. Andy se narodil v Americe v roce 1972, vyrůstal na sci-fi příbězích třeba od Artura Clarke nebo Isaaca Ezimova a od 15 let pracoval jako programátor což znamená, že je asi velká bedna a myslím, že to vysvětluje velkou spoustu otázek kolem jeho tvorby. Martiana začal vydávat v roce 2011 jako volně dostupný internetový seriál na pokračování a získal tolik fanoušků, že ho to postupně přimělo k tomu, aby bylo dílo dostupné i na Kindlu od Amazonu. Tam se začal původně prodávat za 99 centů a strašně brzo se stal Kindle bestsellerem. Knižně potom vyšel Marťan v roce 2014 a už o rok později, podle něj, režisér Ridley Scott natočil stejnojmený film s Metem Demonem v hlavní roli, který teda věřím, že spousta z vás viděla. Já ne. Nejsem totiž úplně kdo ví, jaký fanoušek sci-fi a nemám toho v tomhle žánru moc načtenýho ani nakoukanýho. Ale u Andyho Weera mě zaujala jedna věc a to vysoká věrohodnost jeho příběhu. Jakoliv to teda u uh, Scify Cify může znít divně. Teď teda mluvím o Spasiteli, což je vlastně jediná jeho kniha, kterou znám, ale už v Martianovi se prý snažil o co největší možnou vědeckou přesnost a dělal si rozsáhlý rešerše podmínek na Marsu, orbitální mechaniky, historie lidských letů do vesmíru, fyziky, ale i třeba botaniky. A já si myslím, že to je jedna z hlavních charakteristik jeho díla. Tady úplně zapomeňte na nějaký vesmírný střílečky. Tohle je prostě téměř vědecká práce. Samozřejmě teda <laughs> řečeno s nadsázkou. Ale já myslím, že kdyby se lidstvo skutečně v nějaký takovéhle situaci ocitlo, že by se to opravdu mohlo odvíjet nějak takhle, jak nastěňuje Andy. A to mě na tom strašně baví. Zaujalo mě to natolik, že si teda rozhodně přečtu i Marťana. I když ne, já si ho vlastně poslechnu, protože jsem se dívala na Audiolibrix a s potěšením jsem zjistila, že i další Weirovy romány jsou v audiu, takže si je poslechnu. Marťana čtou Jan Vondráček a Jan Zadražil a ta nahrávka má 11 a půl hodiny a Artemis čtou Tereza Dočkalová a Marek Lambura a délka audioknihy je z těch Andyho knih nejkratší má jenom 9,5 půl hodiny. Tak se pojďme trochu blíž podívat na toho spasitele. Ono se to teda spasitel jmenuje jenom v českým překladu. V originále nese tahle kniha název Project Hail Mary, což já jsem si přeložila jako projekt Zdráva s Maria, doufám, že teda správně. Ono to může znít trochu divně, ale vlastně, když víte, o co jde, tak to úplně dává smysl. Příběh začíná tím, že se vypravěč probouzí z komatu. Je úplně sám v neznámým, plně automatizovaném prostoru, trpí retrográdní amnézí, takže vůbec neví, kdo je, kde se tam vzal a co tam má dělat. A jak se jeho mozek postupně probouzí, tak mu problikávají v hlavě útržky vzpomínek, ze kterých on si postupně jako mozaiku střípek po střípku skládá informace o té své současné situaci. A ta teda není zrovna růžová. Náš hlavní hrdina se jmenuje Ryland Grace, je sám na palubě mezihvězdní lodi. Ta se teda mimochodem jmenuje Poslední šance, což je v originále právě to Zdráva s Maria. Vesmírná loď se jmenuje Hail Mary a lidstvo ji vypravilo do kosmu kvůli hrozící zkáze země. Jasně, je to takový klišé malinko. Motiv záchrany země koule máme prakticky v každém druhém sci-fi příběhu, ale tady je to tak dobře promyšlený a tak dobře vědecky podložený, že jsem se nad tím jakožto odpůrce kliše vůbec nějak nepozastavovala. Příběh se odvíjí ve dvou liních. Jedna se odehrává na palubě lodi, kdy se Ryland rozpomíná na minulost a zjišťuje, jak se vlastně na misi dostal, což je ta druhá linka. A obě tyhle ty linky se v pravý čas vzájemně doplňujou a vysvětlují a dohromady vytvářejí krásný celistvý rámec příběhu. A hrozně se mi teda líbil konec. Je možný, že jsem jenom nedůvtipná, pokud jde o odhadování, jak skončí sci-fi příběh, ale tohle zakončení mě teda vůbec nenapadlo. Rozhodně jsem ho neodhadla a o to víc mě to nadchlo. Což je super, že jo, když vás ještě poslední kapitola dokáže totálně vybudit a nadchnout tím, jaký udělá kotrmelec. A je to úplně jinak, než jste odhadovali. Prostě skvělý. Nebudu vám samozřejmě prozrazovat detaily a neřeknu, o jakou zkázu země koule se jedná, protože vás nechci připravit o to postupné odhalování, který je v tomhle příběhu strašně napínavý. Už takhle jsem řekla dost. Nicméně, prozradím vám ještě jednu drobnost a to, že Ryland potká v kosmu mimozemštěna. A ten mimozemšťan je ve velmi podobné situaci jako Ryland. Je úplně stejně překvapený a zvědavý na existenci života mimo svoji domovskou planetu. Takže tady úplně zapomeňte na nějaký vesmírný příšery z filmů, který vám při prvním setkání rozpářou břicho. Protože tyhle ty dva se postupně začnou vzájemně oťukávat na vědecký úrovni. Protože pro oba je to nepředstavitelně cená vědecká zkušenost. Že jo? Oba představují určitou formu života, která potřebuje naprosto odlišné fyzikální podmínky, jako jsou teplota, složení nebo tlak vzduchu. Takže to jejich setkání vlastně není vůbec jednoduchý, ale oni proto najdou nějaké řešení. Dokonce se naučí spolu komunikovat. Mimochodem, ten proces nastavení vzájemné komunikace je taky hodně zajímavý. A já jsem přesvědčená, že kdyby se skutečně lidstvo ve vesmíru setkalo s nějakou podobně inteligentní formou života, že by to fakt mohlo probíhat přesně takhle. Mám teda k tomu příběhu jenom pár opravdu drobných a téměř zanedbatelných výtek, dalo by se říct. Ta první výtka se týká jedné z dalších postav, ne teda snad úplně hlavní, ale dost důležitý postavy. A tou je Eva Stratova, vedoucí celého toho projektu na záchranu země. Ona teda není součástí posádky v kosmu, ale je srdcem projektu na zemi. A Ryland jsem tam v průběhu toho svého retrospektivního vyprávění označí za necitelnou, bezcitnou, se srdcem z kamene a jak se to tak jako různě dá ještě říct. Ale podle mě je teda tohle úplně nadbytečný a trochu i otravný sentiment, bych řekla. Je jasný, že každý vnímáme lidi kolem sebe trochu jinak, ale taková vědecky i logisticky náročná mise, jako je záchrana země koule před z vesmíru, prostě vyžaduje mimořádně tvrdýho člověka, který se vám neutupí zbytečně v slzách, když mu při přípravě projektu někdo odpadne. A prostě jedná s chladnou logikou a ve smyslu hesla účel, účel světí prostředky, prostě nahradí člověka bez mrknutí oka, když to ten projekt zachrání, že jo. Takže za mě je Stratová jednoznačně obdivuhodná postava a obvinovat ji z nějaké necitelnosti je prostě nepatřičně přecitlivě. Druhou výtkou, i když teda vlastně úplně nevím, jestli bych to nazvala výtkou, ale prostě se mi nelíbilo, jakýho mimozemšťana tady Weir vytvořil. Myslím teda po fyzické stránce. On když ho poprvé popsal, tak mi to na tváři vyvolalo takový blahoskloný úsměv, jakože no jo, no. A třetí výtka vlastně taky není úplně výtkou, jako spíš upozorněním pro vás, kteří byste se chtěli do té knihy pustit. Tenhle ten text je totiž pojatej opravdu hodně vědecky. Jak už jsem říkala, že když Weir psal Martiana, tak si dělal rozsáhlý vědecký rešerše. Tak to samozřejmě platí i u spasitele. Autor tady pracuje s fyzikálníma zákonama, bere v úvahu gravitaci, hustotu prostředí, pracuje s různým bodem tání nebo hoření u různých látek. Mluví i o mikrobuněční biologii, složení plynů a podobně. Takže místa má ten text klade poměrně vysoký nároky na pozornost čtenáře. Ale Zároveň je to všechno natolik srozumitelně popsaný, že to pochopí i like. Zjednodušeně řečeno, teda nemusíte být astrofyzik, abyste tenhle ten text dokázali vstřebat, ale budete se u něj muset docela hodně soustředit. A o to větší odměnou vám pak bude, když to všechno pochopíte a dojde vám, jak dobře to má Andy myšlení. Já jsem vlastně byla dost fascinovaná a než jsem si o něm našla nějaký základní informace na Wikipedii, tak jsem si myslela, že to musí být nějaký astrofyzik, že jinak není možný, aby to napsal takhle, aby myslel na to všechno, na co v tom příběhu myslí. Podotýkám teda, že já nejsem odborník na přírodní vědy, ale z mýho laického pohledu to má opravdu vědecky promakaný a uvěřitelný a právě tenhle ten aspekt mě na spasiteli bavil asi úplně nejvíc. Co se týče audioverze, tak tady jsem teda taky maximálně spokojená. Čte to Lukáš Hlavica, kterýho mám strašně ráda. On má takový specifický projev. Já bych ho charakterizovala tak, jako že to prožívá a hrozně často si u toho povzdechne takovým specifickým způsobem, aby dodal autenticitu tomu, co říká. A tenhle projev si vlastně drží konstantně a nemění ho. Ale překvapivě to funguje úplně stejně dobře, ať už se plaví po Nilu s Erkelem Poirotem, anebo třeba zkoumá mimozemšťana 12 světelných let od země. Takže v uvozovkách vzdychač Lukáš Hlavica, za mě naprosto super volba interpreta. Hudební složka nahrávky je taky povedená, stylově se k příběhu hodí a je používaná s citem, takže je to nejenom napínavej, ale i opravdu příjemný poslech. Nahrávku vydal Tembr v roce 2021 a je docela dost dlouhá, má 20,5 hodiny. Už v průběhu poslechu jsem několikrát dala na Instagram storíčko o tom, jak hrozně mě tahle ta sci-fi baví. A vaše reakce byly vesměs takové, že to byla vaše nejlepší kniha loňského roku, nebo že je to vaše srdcovka mezi audioknihama. Takže je vidět, že nejsem jediná, kdo si myslí, že je to opravdu povedený román. A doufám, že ty z vás, kteří spasitele ještě neznáte, jsem jak se patří navnadila a že se do něj taky pustíte. Slibuju vám, že když zvládnete ty vědecké podrobnosti všechny pobrat, tak vás to bude fakt bavit. Dejte mi pak, když tak vědět, co na spasitele říkáte. A já si v nejbližší době dám určitě ještě Marťana a Artemis a na mém Instagramovém profilu Zazív metru pak najdete hodnocení, jak se mi líbily. Mimochodem, to jsem teda ještě zapomněla zmínit, že na databázi knih má spasitel ze všech queerových knih nejvyšší hodnocení, a to celých 92%. Marťan má 90 a Artemis kolik dokonce jenom 74. Tak nevím, no, možná jsem si vystřílela to nejlepší hned v začátku, no, ale tak co se dá dělat. Tak, pro dnešek se s váma rozloučím. Strašně moc vám děkuji za pozornost a za 14 dní vám přinesu zase nějaký tip na papírovou knihu. Mějte se moc krásně a hodně čtěte. Ahoj!